naskočíme na tendence mysli. Jestli kdo tady byl minulý týden, tak to hovořili a učili o negativní mysli, což je tendence, která zastavuje, když vás něco napadne, tak negativní mysl udělá to, že se zastaví, řekne ne, nechci, nejde. A když funguje správně, tak je ochrana, že vám brání v tom, abyste šíleli. Když je příliš silná, tak vás zastaví od všeho a ten život je takový, jako že se bojíte cokoliv udělat, poněvadž ta mysl řekne, prostě nejde, nejsem toho schopen, nemůžu to. Ten protipol je ta expanzivní mysl, projektivní nebo pozitivní, která tu myšlenku jako začne expandovat, rozšiřovat, vytvářet ten příběh kolem toho a tak vlastně funguje reklama na pozitivní mysli, že vám nutkne a vy se toho chytnete a řeknete, jo, to potřebuju, bez toho nemůžu být, tak budu šťastná a tak dále. Takže to je princip pozitivní mysli, na tom si to můžete otestovat. A yoga s tím pracuje tak, že když máte příliš silnou, to znamená, že máte pocit, že něco potřebujete a potřebujete si vytvářet ty vzdušní zámky, jakoby zaplácnout tu realitu nějakým sněním o něčem, co vám jako přináší ten líbivý pocit, tak pak se cítí na negativní, abyste si prostě řekli ne, vrať se zpátky na zem. Když ji potřebujete posílit, to znamená, když potřebujete přidat trošku jakoby světla do toho života, že to správné vyjádření pozitivní mysli je naděje, že když se vám nedaří, všechno se vám kazí, tak jste schopni tu mysl vést tak, aby vás dopovala. To zvládneš, to bude, věř si, dokážeš to, aby vás motivovala. Tak to je to správné využití pozitivní mysli a když tohle to nemáte, tak se cvičí ty techniky, které dneska budeme dělat na pozitivní mysl. Což je v podstatě práce proti strachu, proti stresu. Takže budeme pracovat, že když máte pocit té tíže toho světa, tak většinou vám tuhnou ramena, takže budete jako víc cvičit na ramena, pak budeme hodně cvičit na bránici, což je ten věm toho, té úzkosti a toho stresu, tak většinou se vám to jakože zase máte, většinou děláte tohleto, když jako máte pocit, že se musíte chránit vůči tomu světu a ta pozitivní mysl vám dělá to, že se jako otevřete fyzicky, že se jako narovnáte a otevřete tu oblast kolem bránice. Takže na to budeme cvičit a pak budeme meditovat dnes smějící se Buddha, což je taková meditace, která udělá nejvíce radosti, poněvadž se u ní musíte usmívat, jako vynuceně, všichni se budeme usmívat a opravdu vidíte, že taková hodně jakoby dává radosti, takže se cítíte v případech, kdy potřebujete se dostat ze stresu, tak se jako vynutíte tu pohodu v té meditaci, takže to nás čeká. Tak jo, pojďme na to, a pojďte modlit. Zavřete oči a rozdýcháme se. Znáte, začínáme výdechem. Při výdechu břicho vtahujete a pokračujeme s nádechem. Vdechněte až na prostoru pod klíčním kostí. Vydechujete od zhora. Každý nádech je hlubší. A každý výdech je hlubší. A soustředíte se na dýchání. Mějte to jako příliv a odliv, rozšíření a umenšení. Upravte pozici, seďte na sedacích kostech, podseďte pádem, zatlačte bedra dozadu a vytáhneme páteř, zvedněte hrudník, protáhněte krční páteř, zacouvejte bradou ke krku. A stlačte ramena dolů a dozadu. Vytočme oči, díváme se do prostoru mezi obličími. Nalaďme se. Výdech. Nádech začíná.
Chytněme se za kolena, cyklícké kroužky, rotujme doleva bederní oblastí, nádech, pohyb dopředu, výdech, pohyb dozadu, ramena příliš nekrouží, kroužíte v bedrech, pohyb dopředu, nádech, pohyb dozadu, výdech, s nádechem břicho pevníte, s výdechem vztahujete a hlub stoupá, s nádechem klesá, s výdechem aktivní rytmus. Vědomě dýcháte, díváte se do prostoru mezi obočí. Tady se udržíte. Můžete se plnit a spalovat při dýchání. A zároveň zapojíte i hrud. Stoupá a klesá. Držíte pozornost v prostoru mezi obočí. Stejně s pohybem obrátíme směr kroužení, to stejné na druhou stranu, ale platí nádech, pohyb dopředu, výdech, pohyb dozadu, pracujte s břichem, vědomě dýcháte, vědomě se hýbete a snad se díváte do prostoru mezi obočí. Se plnit, břicho s nádechem, stáhnout dějství. Chvíle 30 vteřin nepřestávejte. Stále ten nezpomalujte. Držíte pozornost dýchání, pohyb. Pět, 4, 3, 2, 1, nádech, představíme s pohybem zád, dech mozku. Výdech. A zvolme pozici, kterou odpočíváme, takže na kolenou, nebo si natáhněte nohy a opřete se dlaněmi za zády, vykažete, co je vám příjemné. A několik prvních nádechů a výdech. Držíte pozornost, uvolníte napětí, prosím. A natáhneme nohy všichni, přednožme, budeme květat, nohy jsou u sebe, chodidla jsou u sebe, udějte fajfky, přitáhněte chodidla směrem k tělu a vytáhneme se, zahážíte palce a s nádechem se budeme protahovat ke stropu a s výdechem se ohýbáme ze spoda z pasu, rovná páteř, ohýbáte se, když už to víc nejde, pusťte ruce, chytněte se kam dosáhnete, trošku se přitáhněte, ohněte se z pasu více a pak se zase napřimujeme, takže s nádechem se zarovnáte, vytáhnete pak nahoru ke stropu, do nadechnutí se protáhnete ke stropu a s výdechem se ohýbáme se, pusťte ruce, chytněte se kam dosáhnete, ohněte se trošku více, přitáhněte se pažemi a pak zase co nejrychleji se protáhněte v pažích a vstupu a zvedejte se už jen z pasu. Do nadechnutí vytáhnout ke stropu a tak pokračujeme.
cílem co nejvíce se ohýbat a zvedat ze spoda z pasu, tedy co nejdále se ohýbáte s rovnou páteří. A zase, když se rovnáte, tak co nejrychleji vytáhnete pažáček a zvedáte se ze spoda. Pracujte s podem středu, s oblastí podbřišku, ohýbáte se z pasu, to je to nejdůležitější. Můžete rychle nebo pomalu, jak je vám příjemné. Držíte pozornost. A mějte během protahující se páteře a protahující se paží. Nepokrčujte nohy, udržujte chodidla u sebe, přitahujte chodidla směrem k tělu. Klidně jenom maličko, můžete pustit se a ohnout se lehce, jak tělo umožní, ale zkuste se nepokrčovat nohy. Dalším nádechem se narovnáte a s výdechem se hned pohýbáte. Díváte se do prostoru mezi obočím, řídit pohyb ze spoda, z bodu, středu, z pederní oblasti. Neodpočívejte, buďte v pohybu. Třicet vteřin do konce. Patnáct. 5, 4, 3, 2, 1, nádech, vytáhneme se nahoru ke stropu, zadržme dech, molban, protahujte se. A výdech obloukem do strany uvolníme. A opřete se dlaněmi za zády, odpočíváme. Posuňte se na jich trochu dozadu, podsaďte pánek, zvedněte hrudník, bradu přitáhněte, vytečte oči. A několik plných nádechů. A přejdeme do středu stříděnýma nohama. Kroužíte rameny, položte dlaně na kolena a střídavě, když jde levé rameno dopředu a nahoru, tak pravé jde dozadu a dolů. Když jedno rameno dopředu, druhé jde dozadu, když jedno stoupá, druhé klesá. Nadechujete, když stoupá levé, vydechujete, když stoupá pravé. Když jedno rameno jde dopředu, druhé jde dozadu. Když jde rychle nebo pomalu, nechte dlaně klouzat po kolenou. Zvedněte hrudník, přitáhněte bradu, vytečte oči, proudněte páteř a nastavte rytmus. Dýchejte, kružte a dívejte se do prostoru mezi obočí.
34. Stále vědomě. Na to, že se hýbete, na to, že dýcháte. A díváte se do prostoru mezi očí. Nepřestavit. 5, 4, 3, 2, 1. Nádech, vytlačme ramena nahoru uším, držme dech, mulvan. A výdech, uvolíme ramena, zvolné pozici, odpočíváme, buď kože na kolenou, nebo si natáhněte. Držíte pozornost, zpomalte dýchání, uvolněte. Natáhneme nohy před nožmi, protáhneme se k pravé noze, takže levou nohu pokrčme, chodidlem u stehna, pravá noha je v protažení. Kde je v pozici, ať se zahákne palce, vytáhneme se s nádechem v padích a v trupu, s výdechem se ohýbáme, pusťte ruce a pokud se vám podaří, tak levá ruka chytne z vnější strany chodidlo, z pravé strany chytne, takže levá ruka je křížem a pravá ruka ze zhora za prsty. Takže kdo může, tak levou ruku dá z vnější strany chodidla, tedy křížem z pravé strany. Pravá ruka ze zhora. Kdo nemůže, tak se chytne, jak dokáže. Hrud zvedneme, bradu přitáhneme, ohněte se z pasu. Přitáhněte bradu, vytočte oči, jsme v pozici, nádech nosem, dech ohně. Začněte pumpovat břichem, nastavte rytmus, abyste se nedusili. Kdo s dechem ohně začíná, tak klidně pomalu naplnit břicho s nádechem, vtáhnout břicho s výdechem. Pozici. Vytahujte se z pasu, ohýbáte se z pasu, nehrbte se, nepokrčujte nataženou nohu, vytáčejte oči a snažte se pumpovat břichem, dýchat dechem ohně. Když to nejde, tak klidně pomalu nádech, břicho naplnit, výdech vstáhnout, naopak, když to jde, se dostaňte do tempa 2x až 3x za vteřinu, pumpnete břichem. Protahujícího se trupu vytáčíte oči, tisknete nataženou nohu do podložky, chodidlo, natažené nohy přitahujete si nebo ten věm zvednuté hrudi, zvednuté bránice, pumpujícího břicha. Držíte pozici, ale musíte vytahovat, ohýbat se prostě. Pumpujete břichem. Pět, 4, 3, 2, 1. Nádech, držme pozici, zádrž dechu mulban. Výdech, vyjdeme, nakšumujeme se. Postejně na druhou stranu, natáhneme levou nohu, pokrčíme pravou nohu, chodidlo cesty. Levá je teď natažená, opět bude v pozici, zahájíme palce, vytáhneme se nádech, ohneme se výdech a opět pravá ruka z vnější strany levého chodidla křížem, levá ruka ze zhora za prsty, kdo dokáže, vytáhneme se páteři, ohneme se brada, kytrku, nádech, vytočte oči, dech ohně. Takže pravá ruka se snaží chytit levé chodidlo zleva, z vnější strany, takže křížem přes nohu.
levá ruka ze zhora za prsty. Opět se snažíte zvednout hrudník, zvednout bránici, rozkmitat břicho. Vytáčíte oči. Pohýbáte se pouze z pasu, nehrbíte se. Jen protahujícího se trupu. Zvednout hrudník v bránici. To je důležité. A rozkmitejte břicho, tak abyste udrželi jedno tempo, jeden rytmus, abyste se nedusili. Dejte se do prostoru mezi obočí, vytáčejte oči. Když to umožní, můžete prohloubit předklon, ale ne na úkor protahujícího se trupu. Zvedání hrudí a bránice je důležité. Nepokrčujte nataženou levou nohu, chodidlo, levé nohy přitahujte směrem k tělu, nevytáčejte jej do strany. Ještě udržujte dech, hodně udržujte pozici. Nepřestávejte. 30 vteřin. Ještě 10. 5, 4, 3, 2, 1, nádech, držme pozici, zadržme dech, mulban. Výdech, jdeme na 3. Natáhneme pravou nohu, opřeme se dlaněmi za zády a vypočíváme. Několik plných nádechů a výdechů. Uvolníme, stále se dívejme třetím okem. Budeme přepovat, postavme se opatrně, pojďte na všechny 4 na dlaně a na kolena. Protáhneme nohy a přes kulatá záda, aby se vám nezamotala hlava, se napříníme. Aby se hlava zamotala, ať se opře o stehna, jinak stojíme napřímeně. Chodidla jsou tak na šířku boku. Propleteme prsty u rukou za zády a zvedneme hrudník, bradu přitáhneme ke krku. Nádech pozice a výdech jdeme dolů do dřepu. A nádech napřímíme se, kdy paže odtlačujeme odzad, chodidla udržíme na podložce, takže nezvedáme paty a snažíte se dřepovat, jakoby si sednout a zase se napřímím, výdech dolů, nádech nahoru, brada přitažená ke krku. Snažte se vnitřně motivovat, trénujte pozitivní mysl a všímejte si negativní mysl. Pozitivní vytváří představu, že to zvládnete, negativní vám nechci, nemůžu, nejde, perfektní. Dýchejte, vydržte, udržíte pohyb, klidně se u toho ohněte se dopředu, to je v pořádku. Kdo má špatné kolena, tak jenom na půl cesty nebo si je nechá, ostatní se snažíme. Stále zvedejte hrudník a stlačujte paně trošku odzad. Přitahujte bradu ke krku. Stále dýchejte, dýchejte, nádech nahoru.
konec nepřestávejte. Pojďte, 30 vteřin. Stejně nepřestávejte, udržíte pohyb. Nezastavujte, nespomalujte, buďte s dechem, buďte v pohybu. 20. Držte, už jenom chvíli. A všichni se zapojíme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nádech, napříníme se, zády, dechu, mulban, odtlačte paže odzad, otevřete hrudní, vytočte oči a výdech. Rozpademe prsty u rukou, uvolníme paže a zůstaňme stát, vytřepat ruce nohy, nebo zůstat hybně. Můžete se opřít o stehna, pokud se vám motá hlava, nebo zůstat na příjmení. Zavřeme si oči. Každý nádech je delší, každý výdech je hlubší. Dýcháme pouze mysl. A vnímejte, jak se chodidla dotýkají země, země. A s výdechem se ohýbáme, kulatá záda, vyvězte paže, ramena, hlavu, krk, ohněme se. Pak pokrčme nohy, pojďme do dřepu, prsty se dotknou země a posadíme se do sedu se skříženýma nohama. Druhá varianta kroužení ramen, dlaně na kolena, tentokrát obě ramena současně, nádech dopředu a nahoru jdou ramena s výdechem dozadu a dolů. Druhá varianta kroužení ramen, obě současně dopředu nahoru, když jdou nadechujte, když jdou dozadu a dolů vydechujete. Hruď je zvednutá, brada přitažená, oči vytočené, dlaně kloužou po kolenu. Nádech vytlačme na uším, držme dech mulban. Výdech a uvolníme ramena, položme se dole na zádech, další cvik je na zádech. Buď si nohy nechte pokrčené, schodíte na podložce, nebo si nohy natáhněte, jak je vám příjemné, ruce podélte na dlaně vzhůru a několik plných nádechů a výdechů s nádechem pomalu břicho
stoupá, dechem pomalu připoklesá. Výdech. Nádech. Výdech. A zůstaňme ležet, obrátíme dlaně dolů do podložky a pokrčme nohy, přitáhneme kolena k hrudníku a zasuňme dlaně částečně po jíždě. Přitisneme bedra do podložky, přitáhneme bradu ke krku a přitlačíme ramena do podložky. Vydechneme. Tlačte bedra, nádech, vytáhneme nohy nahoru ke stropu, držíme je nahoře, chodidla stahujte dolů, dělejte pojivky, nepokrčujte nohy, jsme v pozici, nádech nosem, dech ohně. Držíme nohy, chodidla jsou u sebe, chodidla stahujeme dolů, nohy si snažíme nepokrčovat a vytahujeme je kolmou k podlaze. Bedra tiskneme do podložky, pumpujeme břichem, bradu přitahujeme ke krku a ramena tlačíme dolů do země. Oči jsou zavřené a vnímáme bod středu, vnímáme, jak všechno stoupá a klesá. Kdyby nemohli držet, tak se jenom pokrčí a pak se zase zapůjde. Ostatní se začne protahovat, no chodidla, stavovat, budou dělat fajtky. Pumpujete břichem, tiskáte dechem ohně. A tisknete záda do podložky. Perfektně, nepřestávejte. Udržujte pozici. Záda rovná, nohy rovné. Pumpujete břichem. Všímáte si bodu středu oblasti podbřišku, jak vytáhne nahoru a dolů. Pojďte, nevzdávejte. Když odpočíváte, tak jen chvíle, nežte se do pozice vrátit. Nevzdávejte to, udržujte pohyb, dýchejte, pojďte, ještě. Nepřestávejte. Udržujte pozici. Protahujte, ale tiskněte záda dolů. Skvělý, pojďte před blíží konec, nepřestávejte. Nepokrčujte nohy, vytahujte je nahoru. Držujte dýchání, opřete se o dech, o pumpování, říká 30 vteřin. Super, nepřestávejte, poslední vteřinky, udržte to. 20, všichni se zapojíme na poslední vteřiny. Stále jako 15, perfektní, protahujte nohy, tlačte záda dolů, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nádech, držte pozici zádrž, dechu molvan, držte a výdech natažené nohy pomaličku pokládáme zpátky na zem, ruce podél těla, dlaně vzhůru, buď si nohy nechte natažené, nebo si je pokrčte, schodíte na podložce. A každý nádech je delší, každý výdech je hlubší od většího. Nádech. Výdech. A přitáhneme kolena k hrudníku, chytněme se za ně, zvedneme hlavu, pohoupáme se 3krát a přehoupněme se do sebe se skříženýma nohama. Když se posadíte, tak propleťte prsty u rukou,
dlaně jsou u sebe, předpažíme a štípáním dříví s nádechem zvedáme paže šikmo nahoru, s výdechem dáváme paže šikmo dolů, kmitáme paže v rychlém tempu, nádech paže jdou šikmo nahoru, výdech paže jdou šikmo dolů. Dlaně tiskneme k sobě, paže nepokrčujeme, ramena usazujte. Dýchejte krátce a ostře, přidejte mantru sat nám, vzduchu s nádechem řekněte vzduchu sat, výdechem řekněte vzduchu nám. Dýcháme, kmitáme, opakujeme sat nám vzduchu a díváme se do prostoru nevědomočí. Pojďte, nepřestávejte, vnitřně se motivujte, pozorujte reakce mysli, přetnout, motivace, povzbuzování. Nezdávejte to, nepřestávejte, nezpomalujte, udržujte pohyb 30 vteřin. Pojďte, nezpomalujte. Zabojujte 20. Všichni se zapojíme, držíme aktivní rytmus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nádech, paže nad hlavu, vytáhneme se ke stropu, držme dech, vám protahujte se. A jako budete do stranu, volíme paže, někde si zemíme, odpočíváme v volné pozici, paže na koleno, nebo se natáhnete. Každý nádech je každý výdech. Uvolňujte, dívejte se do prostoru mezi obočí. Opět se pomalu postavíme, opět pojďme na všechny 4. Protáhneme nohy přes kulatá záda, ať se vám nezamotá hlava. Pokud udržíte stabilitu, tak dejte chodidla k sobě, pokud ne, tak dejte chodidla od sebe tak, abyste stabilitu měli. Opět propleteme prsty, dlaně k sobě a vytáhneme se nahoru a tlačte paže dozadu, podsaďte pánev, zvedáte a otevíráte hrudník, zatlačíte paže trochu dozadu, se zakloníte a jsme v pozici, zavřete oči, nádech nosem, dech ohně. Zvedáme hrudník, bránici, pumpujeme břichem, vytahujeme paže nahoru a tlačíme je dozadu. Zakloníme i hlavu, ale ne příliš. Důležité je zvednout a otevřít hrudník a pumpovat břichem, dech ohně. Perfektně. Klidně pomalu, nastavte nějaký rytmus, teď dýcháte a břicho by se mělo hýbat. Vytahujte se nahoru, zvedejte a otevírejte hrudník. Nepřestávajte, pumpujte břicho.
část záhnut zvedá, otevírá, tím tlačíte paže dozadu. Stále pumpujete břichem, vytáčíte, oči nepřestávíte. Vydržte, nevzdálejte to poslední chvíle. 30 vteřin. Nahoru a dozadu. Otevírejte ruku, pojďte. Vytáčíte oči, nepřestávejte, nezdávejte to. 15 vteřin stále dech ohně. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nádech, vytáhneme se nahoru ke stropu, držme dech. Modlan, vytáhnete se. Výdech a obloukem do strany volnými. Rozmnožte, jak potřebujete, jak hlavou stojíme, ruce podá těla, po případě se očíte o stehna, pokud by se vám motala hlava. Nádech je drží. Výdech je už. Vnímejte, jak se chodí na dotýkají země. Ohýbáme kulatá záda, vyvěste paže, ramena, hlavu, krk. A jdeme do dřepu. Posaďte se, položte se dole na zádech. Pokud se položíte, přitáhněte kolena k hrudníku. Obraťte dlaně dolů do podložky a zasuňte dlaně částečně pod příčky. Tak přitlačte ramena, přitáhněte bradu, přitlačte bedra. A s nádechem protáhneme nohy šikmo nahoru a budeme švihat jako nůžkami, když stříháte. S nádechem jde levá noha nahoru, pravá dolů a s výdechem obráceně. Takže jako když stříháte nůžkama, šviháte, když jedna noha stoupá, druhá klesá, s nádechem stoupá levá, s výdechem stoupá pravá. Alternativa, pro koho to je příliš těžké, tak alternativa je, jako když šlapete na kole. Pro ty, co nedokážou švihat, tak jako když šlapou na kole, proužitý pohyb. Kdo však může, tak nohy jsou natažené a šviháte s nimi střídavě, nádech levá nahoru, pravá nahoru, záda tlačíte do podložky, protahujte se, chodidla stavujte spíš k tělu, dělejte fajfky. Perfektně. Kdo nemůže, tak jako když jde na kole, předposlední cvik, poslední cvik s nohama. Dýchejte, tlačte záda, bedra do podušky, bedra se nesmí odlepovat. Převolte alternativu, kroužení pohyb, to je příliš těžké, ale udržujte nějakou formu pohybu. Srdečně se motivujte, podporujte se, řekněte odporu na posílení se. Pojďte, nepřestávejte, záda tlačte do podložky. Kroužení pohyb, šlapat jako na kole, to je příliš těžké, ale nezastavujte úplně, nějaký pohyb dělejte. Ještě, buďte v pohybu, buďte s dechem. 30 vteřin. Udržíte pohyb. Nepřestávejte. Nezastavujte, 15 vteřin. Ještě. A všichni se zapojíme 5, 4, 3, 2, 1, nádech, vytáhneme nohy nahoru ke stropu, držme dech, mulva. A výdech, natažené nohy pomalu položíme. Odpočíváme, ruce podél těla, dlaně vzhůru, nohy natažené nebo pokrčené.
odpočené, jak je vám příjemné. A každý nádech je delší, každý výdech je hlubší. S nádechem pomalu břicho stoupá, s výdechem pomalu břicho klesá. Výdech. Nádech. Výdech. Poslední cítě. Trojúhelník. Přitáhneme kolena k chodníku, chytněme se za kolena, zvedneme hlavu, pohoupáme se 3krát a přehoupněme se na všechny 4. Na dlaně, na kolena. Kdo ví, že neudrží paty na podložce při trojúhelníku, tak ať přeslohuje konec podložky. Kolena jsou do široka. Víc než šešička boků, naopak prsty u rukou jsou u sebe, takže palce a ukazování se dotýkají, dlaně jsou tedy blízko sebe v úrovni ramen. Zapřete se za prsty u nohou, vydechneme a s nádechem jdeme do pozice, vytlačte hýždě nahoru a s výdechem stlačte paty dolů. Trojúhelník, propínáte nohy, vytlačujete hýždě nahoru, paty stlačujete dolů, dlaně tlačíte do podložky, odtlačujete se v pažích, záda stlačíte dolů a uši jsou mezi pažemi. Kdo neudrží paty, ať přesiluje konec podložky, nebo si vypoloží paty, ať nejsou ve vzduchu. Dechový vzorec vydechněte a nadechneme na 4 části, 4 krátké nádechy, 2, 3, 4, 1 intenzivní výdech. Nadechujeme na 4 části, 4 krátké nádechy, břicho stoupá, 1 intenzivní výdech, břicho vtáhnete, nadechnete na 4 části, nádech, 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 nádech a intenzivní výdech. Udržujte pozici, snažte se procítit trojúhelník, paty tlačíte dolů, propínáte nohy, vytlačujete hýždě, záda stlačujete dolů, odtlačujete se pažema, nepouštíte hlavu nebo nezvedáte uši jsou mezi pažemi, nadechujete na 4 části, 4 krátké intenzivní nádechy, břicho roste, stoupá, naplníte plíce. Kdo nemůže, tak na všech 4 si představuje, kdo myslí, že to nejde, tak si odpočívá a si představuje, kdo tak může, tak udržuje a snažte se dýchat na části, na segmenty. Když to nejde, tak si klidně odpočívá. Pojďte, kdo může, udržuje pozici, kdo nemůže, tak si ji představuje. Skvělý. Snažte se dýchat dechovým vzorcem, nadechnout na 4 části, vydechnout intenzivně na 1 část. Pojďte. Nepřestávejte, udržujte pozici. Vydržte. Stlačujte paty dolů, propínejte nohy, vytlačujte hýždě, stlačujte záda dolů, odtlačujte se dlaněmi. Perfektní, jdeme do finále. Stále udržujte dechový vzorec. 30 vteřin. Pojďte, nepřestávejte. 20. Vydržte 15 vteřin. Skvělý. Už nepřestávejte. Už nebudete. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jeden dlouhý nádech, držme pozici zády, dechu molban, držte. A výdech, přejdeme na všechny 4 na kolena, na pozici dítěte. Posaďte se na paty, kolena jsou u sebe, čelo na podložku a protáhneme paže podél nohou, dlaně vzhůru, odpočíváme. Komu je pozice nepříjemná, tak si lehne na břicho. Každý nádech je delší, každý výdech je hlubší. Uvolněte především bedra. Vnímejte kontakt čela a podložky.
Nádech. Výdech. A vyjdeme z pozice. A přicházíme do meditace, takže přicházíte do sedu se skřičením a můžete si to vytřepat, protřepat, ale když potřebujete. Udělat 10, jste vydrželi 11 minutek a dlaně budou u ramen, takže dechu dejte spíš kolem pasu než kolem ramen. Se posaďte, uděláte se nachystejte. A až se posadíte, tak stočíte malíčky a prsteníčky do dlaně a palci je překřížíte, ukazováky a prostředníci jsou usedláni nahoru a dlaně dáte vedle ramen, takže spíše přitískněte k tělu a zatlačíte paže trošku dozadu, aby vám to otevřelo hrudníka, zvedlo bránici. Ukazováky, prostředníky nahoru, dlaně dopředu, úrovně ramen, paže u těla, tlačí se dozadu, aby byla otevřená, radu přitáhneme ke krku. A vytočte oči, díváte se do prostoru mezi obočí a začněte se usmívat jakýmkoliv způsobem. Buď máte rty u sebe, nebo jsou vidět zuby, co je vám přirozené, ale nějakým způsobem zvedněte koutky. Když nekřičeli, to je úplně jedno. A začněte dýchat. Pustím vám nahrávku Satanama. Do nahrávky budeme dýchat a Satanama si budeme v duchu recitovat. Zvedíme, dýchejte, vytvořte úsměv, ještě víc. A až začnou zpívat Satanama, tak si to začněte v duchu opakovat a jedno nebo dvě Satanama je nádech a s tím početně výdech. V duchu pro sebe opakujete to, co slyšíte, Satanama. Dýcháte jedno nebo dvě Satanama nádech a slyšíte početně výdech. Usmíváme se, to je důležitější, to je úsměv. Přečovitě, ale
Prostě zadržme dechat, kmitáme dlaněmi dopředu a dozadu rozkmitáme, pak, že držíme dech, vytřepte ruce. Držte, kdo nemůže ještě do nádechu. A výdech obloukem dostaneme volejíme. A chvilku ještě sypme, paže na kolenou, spojené palce, odkazování, kdo by již se nevydržel, ať se natáhne. Nedozní. A vnímejte oči. Ne. A položme se do relaxace. Ledme tak.
viděl dotek s podložkou. A rozhýbejme prsty u rukou a u nohou. Pružme zápěstí, kotníky. A protáhneme paže za hlavu a protáhneme celé tělo, dýcháme. Protahujme se, probouzíme se. A s protažením pokrčíme levou nohu pravou rukou za koleno a tlačíme levou nohu doprava. Hlavu vytočíme doleva. Vraťme zpátky a prohodíme, natáhneme levou, pokrčíme pravou nohu. Levou rukou za koleno pravá noha doleva, hlava doprava. Vraťme zpátky. Vytáhneme ruce, nohy ke stropu. Třepeme s nimi, protahujte končetiny, vytřepávejte, tlačte záda dolů, bradu ke krku, ještě chvíli. A třeme dlaně a chodidla masírujte, zavřijte. Přitáhneme kolena, chytněme se za ně a pohoupáme se 3krát. Přihoupněte se do sebe. Rozloučíme se, kdo sedí protře dlaně a pozice modlitby. To jsou zavřené dýcha. A vnímáme hrud srdečnice. V duchu si poděkujte. Oceňte se, podpořte se. V duchu oceňte a podpořte je. Na nás jasné slunce svítící, ať nás láska obklopí, ať nás vnitřní světlo vede na naší cestě. A hluboký nádech, dlouhé se v krátkém náma. Spašme spojené dlaně s poklonem. Konečně.